abych vám předali symboly, které vám mají připomenout chvíle před 50 lety. Vážení manželé Ševčíkovi, vážená rodina, milí hosté, srdečně vás všechny vítám na dnešní oslavě významného výročí 50 let společného života manželů Ševčíkovi. Vážení oslavenci, jsme potěšeni, že jste přijali pozvání oslavit významné životní jubileum vašeho života s námi, s panem starostou a se společenskou komisí obecního úřadu Porolí. Hluboce si ceníme vašich životních zásluh a proto vám chceme kytičkou veršů a písní zpříjemnit tuto pro vás, pro vaši rodinu i pro naši obec tak mimořádnou a významnou událost. Babičko, dědečku, jdeme za vámi. Vy jste se těšili pospolu s námi. Přišli jsme blahopřát, spočítat léta, vzpomenout na mladost, jak kdysi kvetla. Přišli jsme vzpomenout, jak byste žili, radostí, abyste co nejvíc měli. Vzpomeňte se všemi, co si vás váží, my všichni chceme vám zpříjemný stáří. Přejeme vám upřímně dny plné času a dobré pohody do dalších časů. Vážený pane starosto, je mojí milou povinností představit vám zde přítomné jubilanty manžele Ševčíkovi, kteří dnes oslavují 50 let společného života zlatou svatbu. V oddací matrice pro obec Bésky je zapsáno ve svazku 1 na straně 11 pod číslem řadovým 21, že dne 15. října 1955 uzavřeli manželství. Ženich Oldřich Ševčík, narozen dne 21. května 1935 ve Valetinách. Svobodný syn Karla Ševčíka a Marie Ševčíkové rozené Sotoškové. A nevěsta Ludmila Šilhavíková, narozena 10. února 1935 v Podolí. Svobodná dcera Václava Šilhavíka a Antonie Šilhavíkové rozené Frolové. Svědkové obřadu byli Jan Sotošek a František Hladíš. Dnes zlatou svatbu slaví.